tisícový turnaj v Římě byl skvěle obsazený a my jsme vám nabídli 27 komentovaných zápasů v přímých přenosech. Jako pátou nejhezčí výměnu jsem vyhodnotil výměnu mezi Marií Sakkari a Polonou Hercog v prvním kole. Sakkari byla favoritkou, ale tuhle výměnu zakončila Slovinka Hercog nádherným prohozem z nabíhaného forehandu. Nakonec Sakkari ve třech setech postoupila. Číslo 4 dostává u mě výměna ze zápasu Barbory Krejčíkové a Iggy Świątek ve druhém kole. To byla krásná výměna, kterou zakončila pozdější vítězka trojkombinací. Dropshot, lob, smash a vyhrála nad Češkou nakonec ve třech setech. Julia Putinceva, Coco Gauff, to bylo první kolo. Dlouhá výměna. Coco Gauff se dostala k síti a po sérii volejů nakonec našla Putinceva volné místečko v kurtu. Nakonec mladá Američanka vyhrála ve třech setech a postoupila až do semifinále. Naprostá fantazie. A ještě jednou Barbora Krejčíková, tentokrát proti Sai Sai Cheng. Potkali se v prvním kole. Česká tenistka hrála trpělivě a připravovala si finální údery. Její koncentraci na výhru potvrzuje tato výměna, kdy doběhla kraťas soupeřky a poté volejem výměnu ukončila. Postoupila famózním výsledkem 6-2, 6-0. Nejdelší výměna zápasu a ta byla tedy parádní. Na první místo jsem vybral Karolínu Plíškovou v zápase s Petrou Martič v semifinále turnaje. Byl to velký boj. Po jasném úvodním setu pro Češku 6-1 se Chorvatka výrazně zlepšila, ale Karolína Plíšková si příležitost postoupit po třetí za sebou do finále turnaje v Římě nedala vzít. Tohle byla výměna zápasu. Iga Świątek potvrdila ve finále fantastickou formu. Tenistky zůstávají v Itálii. Další turnaj se hraje ve městě vynikajícího prosciutta.